Já vám teda na úvod přečtu dvě své básně, nebo pokusy o básně. Básně pak budu číst opravdových poetiků a básníků až v dalším stupu. Takže první se jmenuje Marion a Daniel, inspirováno filmem Nebe nad Berlínem. Je mi líto dávných noc těch, co voní po ovoci, těch, co voní po rumu, nevím, zda přijdu někdy k rozumu. Je mi líto krásných tváří, je mi líto krásných těl, obracím listy v kalendáři, už dávno nevím, co jsem kdysi chtěl. Marion a Daniel, dnes tady letí ruku v ruce. Plamen už v srdci dohořel a životu už není tuce. Marion a Daniel, dnes tady letí ruku v ruce. Plamen už v srdci dohořel, tak jako moje revoluce. A ještě jednu, ta se jmenuje Plať. Za všechno platím podpisem z krve, přes léta, přes čas, jak na poprvé. Z každé mé věty láska se hrne, hrnečky hněvu jsou ale plné. Jednou jsem zapsán jako pán strachu, do konce světa válet se v prachu. Ta jedna vteřina lidského bytí, hrdina promine, lotry to sytí. A tak jsem na kříži svých nových tenat, dav mě už dohání, F, Jan a Renat. Poslíček špatných zpráv bývá jen jeden. V prosinci rozkvétám, v létě jsem sveden. Pro jeden podpis z tisíců jiných, do konce života ve stádě vinných. Pro jedno selhání na klopě hvězdu, Bože, straní bezmocný. Bože, tak seš tu. Takže to byly. Moc vám děkuju a teď bych rád přivítal klávesistu Břeťu Bakalu, známého to původně jazzmana, který hrával v Brně s Mirkou Křivánkovou v jazzrockové kapele Chasa už v polovině 70. let, no a později přesedla na poprokovou dráhu s Petrem Jirotkou, no a dnes zase na, jak bych to řekl, naše starší kolena opět opřival vítr do rockových sfér a spolupracuje tady už několik let s Petrem Hejnou a s bývalou kapelou New Generation, a takže Břeťa si dnes vzal na pomoc, aby ty varhany nebyly tak opuštěné. Ještě houslistu Stanislava Zemka z Prachatic. My jsme se poznali na Propustovce, v podstatě na podzim. A několik věcí jsme si spolu zahráli a tak jsem si říkal, že by bylo pěkný, kdyby mě dnes jako solista pomohl vám navodit atmosféru. Thank you.